Čau lidi, já vás vítám u dalšího Free AM Challenge videa, které bude možná trochu jiné než ostatní, protože řekl bych, že dneska mi nenapsala žádná hororová postava vyloženě jako hororová, ale podle názvu a podle miniatury už jste si mohli všimnout, kdo mi napsal. Možná znáte Danka Kladoše, kluka, který se mnou točí TikToky a natočil i pár videí na YouTube. Já jsem s ním taky natočil jedno video na jeho kanál, mimochodem na to video se můžete podívat, odkaz budete mít dole v popisku. Máme něco po 3 hodině ráno, kdy mi tento profil, který se jmenuje Děsivý Danek, ano, zní to vtipně, ale je to opravdu tak, napsal. A já jsem si řekl, že mu zkusím odepsat. Pokud by to bylo naopak, že první bych mu psal já, tak samozřejmě nemám tu jistotu, že by mi odepisoval, ale takhle to vypadá, že mi opravdu bude odepisovat. Až uvidíte tu profilovku, kterou tento Danek má, a já teda vím, že to, nebo aspoň doufám, že to není prank od Danka, že by si ze mě chtěl dělat srandu,